No ale teď jsem jeden z nich. Z těch, co zaplatili mnohem, mnohem víc. Za bytový plot u baráku. Já se omlouvám. On nekoupil Magnum? Co dalšího je v tomhle vztahu ještě jenom jako? Ikonická křupavá čokoláda, sametově jemná vanilková zmrzlina. Držte se originálu. Magnum. Hnědá, prosím. Ne, šedivá tady není. Ne, ta už se nikdy nevrátí. Nové Garnier Color Naturals s obsahem 5 ovocných olejů. Technologie Color Boost pro sytější barvu. Nové Color Naturals. Od Garnier. Přirozeně. Dotyky lásce sluší, tak se pojďte víc dotýkat. Na krku, na rtech, na tváři i cestou na festivaly. Kofola, když ji miluješ, není co řešit. Tohle je bublina, protože se umí nafouknout a vejde se piškot i nový nábytek. Říkám mu kouzelník, protože umí vykouzlit místo na cokoliv. Pro mě je to Arnold, protože uveze vše, klidně půlku zahradnictví. Pro vás nejsme jenom Volkswagen Caddy nebo Multivan, ale jsme nedílnou součástí vaší rodiny i podnikání. Nyní za skvělé ceny u vašich prodejců. Například Volkswagen Caddy již od 599 tisíc včetně DPH. Fandíme vašemu odhodlání plnit si své sny i sny vašich nejbližších. Proměňte je ve skutečnost. S půjčkou s úrokem od 4,7% ročně. Komerční banka. Budoucnost. Jste vy. Není nic lepšího než troška jemnosti. Milka Cookies Sensations upečené s tou nejjemnější čokoládou z alpského mléka. Milka. Datart nákupy. S bohatou výbavou a nízkou hmotností akuvrtačky Hikoki půjde práce snadno od ruky. Datart. Opravdový elektrospecialista. Kdo říkal, že starýho psa novým kouskům nenaučíš? Nová Red Bull Summer Edition. S příchutí kuruby a bezového květu. Křídla pro každou chuť. Když vás svědění dohání k šílenství, vyzkoušejte psilobalzám. Účinně zmírňuje svědění a podráždění kůže po bodnutí hmyzem, při alergických projevech nebo po nadměrném slunění. Psilobalzám se rychle vstřebává a nezanechává žádné stopy. Psilobalzám. Pro klid vaší pokožky. Nová Dacia Duster již od 429 900 korun. OK, všichni jdeme na to. Pojďme mluvit o vlasech. Mé vlasy jsou mým poznávacím znamením. Můj účes reflektuje, kdo jsem a chci, aby vydržel. Potřebuji účes, který vydrží. Nové Schwarzkopf Taft tlaky na vlasy. Nyní s ochranným systémem Haptic, který posiluje vlasovou strukturu pro dlouhotrvající fixaci. Nové Schwarzkopf Taft tlaky na vlasy. For every you. We have a slight problem. Thierry has eaten all of the Lays. Let me fix it. Do you have any Lays? You don't have any. No Lays. No game. No, that's empty. We don't need that. Hey, finally. Finally. Please, calm down. Mám ráda, jak jste nároční. A co všechno ode mě každý den chcete. Mít signál i tam, kde předtím nebyl. Zahrát si nejnovější hru online, klidně v metru. Nebo si pustit oblíbenou pohádku, ať jste kde jste. Proto je tu moje super rychlá 5G síť, kterou vy sami už 3 roky po sobě hodnotíte jako nejlepší. O2.
Více ze života. Hoverboard s nosností 100 kg a dojezdem až 20 km za neuvěřitelnou cenu 2499. Hecht, specialista na zahradu. Staňte se hvězdou pláže s cenovými hity z Pepco. Plavková podprsenka nebo kalhotky jen za 90 korun, plavky pro děti za 60 a plážová osuška za 90 korun. Objevíte ve svém Pepco. Zamilujte si nízké ceny. Ztrácí vaše oblečení své kouzlo? Pervol ho obnoví, a to již po 10 praních. Nové? Ne, vyprané v Pervolu. Dobrá energie od E.ONu je férová, proto vám bude zlevňovat. Abyste se nemuseli obávat růstu cen a nemuseli se rozhodovat mezi tím, co potřebujete a co máte rádi. Právě teď nabízíme levnější ceny elektřiny pro naše stávající i nové zákazníky. Tak si vyberte i vy férového dodavatele, který vám bude, kdykoliv to půjde, zlevňovat. E.ON. S dobrou energií dokážete víc. Tohle je David, pohodář. Rád chodí mezi lidi. Co pak to máš na ruce? To na holky moc neplatí. Leda by to jednoduše platilo. Už jsem myslela, že někoho máš? Mám. Mbank. Mějte ji i vy. Plaťte jednoduše a zažijte pocit vítězství s platebním prstenem, který získáte jako jedni z prvních. Mbank. Velká malá vítězství. Připravte se na start. Posíláme vaše minifigurky Lego do vesmíru. Záleží jen na tobě, jak bude vypadat ta tvá. Sestav si ji na soutěžním webu a vyhraj pro ní místo v raketě. A navíc každý den 5 stavebnic Lego. Více na legosoutěž.cz. Odpovědi na některé otázky. Co znamená, když někdo chodí na ostro? Vás rozhodně pobaví. No, když se být těhotná, tak jdu s ní na ostro. A pokud ne? Co je to baobab? Babochlap nebo? Tak vás zaručeně pobaví skvělí hosté. Smích, smích, smích. Nikdo není dokonalý. To byly skutečně skvosty. Každý podvečer na Prima Star. Přišla legenda. Zajímaví hosté. Herec, režisér, fotbalista, sportovec. A jejich exkluzivní příběhy. Co je? Nic, tak pojď do mě. Kde máš šátek? Ve futrále. Už nejsem dávno vtipnej. Tam, kde jsem vyhrožoval, tam jsem hrál. Hoří. Sedm pádů Honzy Dětka. Ve středu a ve čtvrtek večer na Prima Star. I v televizi si můžete užít peprnou zábavu. Pořad, ve kterém vás čekají takové mírně lehtivé erotické ukázky. A to můžete řádit. A také pravidelné rubriky. Tohle je ta erotická pomůcka. Peep Show Bazar. Také můžete využít erotické služby. Pátek večer na Prima Star.